Pokud chcete vyhrát 500 000 korun, odpovězte na otázku. Nejslavnější Silvestr je představitelem za A Ramba, za B Terminátora. Volejte na 906 600 600. Jméno výherce se dozvíte v závěru pořadu Mejdan roku z Václaváku. Silvestrovský speciál Rady ptáka Loskutáka. Navčádali jsme totiž množství reportáží, které nejdou vysílat jindy než na Silvestra. Máme pro vás tipy, bez kterých se zaručeně neobejdete. Dovolte, abych vás objal. I na Silvestra je to tak. Přiletí pták Loskuták. Vášeň může být sladká, může být i hořká, spalující, něžná. Ale pravá vášeň je jen jedna. Koktejl z Matony bez alkoholu. Matony Negroni. Opravdová vášeň. Limitovaná edice. Ten profi úvěr fix pro podnikatele. S pevným úrokem se nehnu z místa po celou dobu splácení. Půjčím vám i na nové nářadí nebo materiál. Chcete i vy úvěr s garantovanou výší splátek? Přijďte do komerční banky. Každý den 5 kilometrů. Obvyklá tréninková dávka. Ale sportuji i jinak. Při fotbálku mám vlastně o jednu nohu navíc. Na diskotéce jsem královnou parketu. A tento rok jsem se proplavala až do Pekingu. Koruní pomáhá lidem, kteří měli o kapku méně štěstí, ale mají vůli bojovat. O kapku lepší život. Pane listonoši, můžu se zeptat, co byste u nás zlepšil, kdybyste tady byl vedoucí? Já jsem tady spokojený. Všem našim spokojeným zákazníkům přejeme v novém roce 2009 hodně výhodných nákupů. Sponzorem pořadu je www.práce.cz, oficiální partner novoročního předsevzetí Najít si lepší práci. Společnost BAI věří, že se spolu s ní dobře bavíte na Mejdanu roku z Václaváku. Pokud chcete vyhrát 500 000 korun, odpovězte na otázku. Nejslavnější Silvestr je představitelem za A Ramba, za B Terminátora. Volejte na 906 600 600. Jméno výherce se dozvíte v závěru pořadu Mejdan roku z Václaváku. Za hodinu půlnoc. Vaši oblíbení hrdinové v poslední den roku. Ale pane primáři, to je teda fakt blbá hra. Jsem holka do nepohody, připravená na všechno. A já jsem Dačil Kozáčka a po
potřebuju obstři. Tak hezký nový rok. Silvestrovský speciál Ordinace v růžové zahradě 2. Už za chvíli. Pane listonoši, můžu se zeptat, co byste u nás zlepšil, kdybyste tady byl vedoucí? Já jsem tady spokojený. Všem našim spokojeným zákazníkům přejeme v novém roce 2009 hodně výhodných nákupů. Vyzkoušej horkou novinku. Horký šumivý nápoj Febrisan. Febrisan účinně léčí příznaky chřipky a nachlazení. Horký šumivý nápoj, který ti udělá dobře. Febrisan. Když zašumí, chřipka vyšumí. Hej, počkejte na mě. Teď já čekám. Chcete být pořád s kamarády? Aktivujte si internet v mobilu do konce ledna. To je dobrý. A užívejte si ho 6 měsíců zdarma. Vodafone. Jde to i jinak. Jsem Profi Úvěr Fix pro podnikatele. S pevným úrokem se nehnu z místa po celou dobu splácení. Půjčím vám i na nové nářadí, nebo materiál. Chcete i vy úvěr s garantovanou výší splátek? Přijďte do komerční banky. Hezky. Můj svět je tvůj, je to vzájemné, jak moře a břeh. Tvůj svět je můj, někdy stačí dát je. Pokud chcete vyhrát 500 tisíc korun, odpovězte na otázku. Nejslavnější Silvestr je představitelem za A. Ramba, za B. Terminátora. Volejte na 906 600 600. Jméno výherce se dozvíte v závěru pořadu Mejdan roku z Václaváku. Milí diváci, vítejte v baru. Jo! Na poslední letošní den jsme vám přichystali jedinečný koktejl. Z nešťastných svadeb, osvobozujících rozchodů a vydařených nevěr. Silvestrovský speciál Přísně tajné. Silvestr už za chvíli. Říkají mu zahradník. Do práce je jako kat. Vždy vybírá to nejlepší. Vždy vyhrává. Kuchci! Jenom 80. A příště vytočím 100. A tu káro. Jsi taky. Až se bude celý svět opět řítit dolů, postaráme se, abyste vy zůstali nahoře. Šťastný nový rok vám přeje
Česká pojišťovna. Chráníme vaše sny. Hej, počkejte na mě. Teď já čekám. Chcete být pořád s kamarády? Aktivujte si internet v mobilu do konce ledna. To je dobrý. A užívejte si ho 6 měsíců zdarma. Vodafone. Jde to i jinak. Jsem Profi úvěr fix pro podnikatele. S pevným úrokem se nehnu z místa po celou dobu splácení. Půjčím vám i na nové nářadí nebo materiál. Chcete i vy úvěr s garantovanou výší zpátek? Přijďte do komerční banky. Já jsem se právě vrátil z jedné VIP party. Máš to puštěný, jo? Pokud chcete vyhrát 500 tisíc korun, odpovězte na otázku. Nejslavnější Silvestr je představitelem za A. Ramba, za B. Terminátora. Volejte na 906 600 600. Jméno výherce se dozvíte v závěru pořadu Mejdan roku z Václaváku. Co jste v seriálu Ulice rozhodně neviděli? Světlanko sem, světlanko tam. Mami, s tím otvírákem si můžu akorát tak otevřít. Ježiši Kriste, já se omlouvám, spadl mě krik. Silvestrovský speciál Ulice. Sejděte do už. Už za chvíli. Jsem Profi úvěr fix pro podnikatele. S pevným úrokem se nehnu z místa po celou dobu splácení. Půjčím vám i na nové nářadí nebo materiál. Chcete i vy úvěr s garantovanou výší zpátek? Přijďte do komerční banky. Vychutnejte si konec roku s vynikajícími chipsy Bohemia. Bohemia Chips vám přejí šťastný nový rok a dobrou českou chuť. Kde je? Bez něho nemůžeme začít. Ruku líbám. Uctivost. Zdravíčko, pane Cibichu. Na úcta, pánové. No konečně. Březňák, lahodná chuť. Březňák, ten se vyzná.
Společnost BAI věří, že se spolu s ní dobře bavíte na Mejdanu roku z Václaváku. Sponzorem pořadu je www.práce.cz, oficiální partner novoročního předsevzetí Najít si lepší práci. Teď si připijem, jo? Tak, na nový rok. Ať je krásnej. No,